Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Válečné drama o hrdinském činu českých lodníků. Baladický příběh ze slovenských Kopanic. Nebo komedii se slavnou hereckou dvojicí v hlavní roli. Mis dobré naděje, Daleko je do neba, nebo Peníze nebo život. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.